Hradečtí hokejisté si letní přípravu zpříjemnili i v letošním roce fotbalovým utkáním s Novým Hradcem. Společné utkání na Novém Hradci má mnohaletou tradici. Já si myslím, že ten první zápas se odehrál ve Třepši, když vlastně Mountfield sem přestoupil z Českých Budějovic a jim se tam úplně ta atmosféra nelíbila, tak se domluvilo, že by Mountfield jel hrát sem, no a už to dost popátý, takže se tady očividně hokejistům líbí a my jsme rádi, že zase tady můžeme přivítat. Více než 3 měsíce neměli hradečtí fanoušci kvůli pandemii koronaviru možnost vidět své hokejisty v akci. Střetnutí hrané na 2x30 minut odstartovalo před zhruba 500 diváky. Fanoušek Mountfieldu, zdá se, ano, tady na fotbale netradičně. Chodíte podporovat hradecké hokejisty a byl jste někdy třeba na fotbálku? Za každých podmínek, za každého počasí a všude, kde se dostanu autem. Aha. Protože už jsem důchodce, tak už jsem takový trošičku pomalejší, takže jako když je fotbal, tak jdu na fotbal, když je hokej, jdu na hokej, až budou jezdit na kajaku někde divokou řeku, půjdu sedět na skálu, když tam bude silnice. V prvním poločase se v brance Mountfieldu představil Radek Smoleňák, který předvedl několik výborných výběhů. Na turnaj se těšil. Tím, že jsem věděl, že tady budeme všichni, tak jsem byl rád, že můžu přijet, že se kluky uvidím po další době a je to fajn, jak se přijeli fanoušci, s kterými jsme se nestihli rozloučit po sezóně kvůli věcem, které se odehrály, takže to tady odehrajeme a ještě se s nimi pozdravíme, podepíšeme pár kartiček a trošku pokecáme. Po 4 výhrách nad fotbalovým soupeřem však letos přišla porážka 1-3 a ani v následných pokutových kopech nemířili hokejisté do černého a tentokrát tedy uspěl Nový Hradec. Konec úspěšné série na Novém Hradci viděli hokejisté jednoznačně v tom, že chyběly góly a že v práci s balónem byli fotbalisté lepší. V rámci letní přípravy hokejistů byla ale pohybová aktivita splněna a pozitivním bonusem bylo jednoznačně potkání s fanoušky po několika měsících.